Úplně obyčejná větev na úplně obyčejné jabloni a co o ní musíte vědět, je druhá půlka září, pár dní po sklizni a tak jako každý ovocný strom někdy v minulosti měla tolik ovoce, že ty větve se jí sehnuly. No a právě v tom oblouku ona už nechce tlačit tu mízu zpátky do kopce a vytvoří nám tam někde větvičku vedoucí ven z toho stromu, těsně pod tím obloukem nebo v tom oblouku. A druhá věc, kterou musíte vědět, ten strom teďkon po sklizni si uvědomí, že na té koruně má o 20% listí víc a větví víc, než měl na začátku roku a úměrně k tomu si dotvoří ty kořeny pod zemí. A my budeme pořád krotit takhle velký strom. Ta práce není nezbytně nutná. Stačí teďkon z toho stromu schodit 20% větví a ten strom nebude mít žádný důvod vytvářet kořeny. A teďkon si vezmeme tu větvičku úplně odzadu, takhle až na začátek a povíme si, jak jí číst, co nám ten strom vlastně říká. Úplně na konci jsou letorosty, tedy to, co letos přirostlo a já si vybírám, jestli to na jaře budu zakracovat a pracovat s tím výchovně, anebo to teď nebo na jaře odstraním a teď můžu to z toho stromu schodit v rámci toho množství větví, které musí dolů, aby se netvořily kořeny. Jdeme dál, tohle je o rok starší dřevo, už na ně jsou květový pupeny, tohle bude kvíst a plodit, takže nám to sehne tu větev dolů. Tady ta větev potom má to stoupání směrem nahoru a nemocí kůry, nemocní větvičky a tady vidíte ty větve směrem ven z té koruny. Jedna, tady druhá, tady třetí, takže já můžu omladit tady, můžu omladit tady, můžu omladit tady, udělám to zřejmě tady a na tady té větvičce sechám ještě jenom tu horní a tu spodní dám taky pryč. Jdem dál tou větvičkou vlk směrem nahoru odstranit. Tohle omlazení si tu nechám a tady budu řezat třeba za 2 roky. Všechno suchý, co teď nemá listy nebo nemocný, patří z toho stromu ven. Stejně tak vlky směrem nahoru. Pokud tu máte čípek zaschlý, praskající a už je v něm třeba i černá houba, rakovina jabloní, odstranit pilkou a zatřít. Rána v kůře, nijak nemokvající, ale ošklivá, takže vydrápat, co to jde, vysušit všecko mokrý ven, vydezinfikovat třeba hypermanganem a zatřít balzámem a barvou směsí. Všecky vlky nahoru pryč, zase čípek suchej, popraskaný, černý, tohle musí pilkou pryč, všecky vlky odsvakat a v těch místech těch boulí, kde vlastně pořád ty vlky stříháte, tam je to potřeba odstranit, ale nenechat to už tentokrát zdřevnatět, protože tady znova se založily spící pupeny, který nám příští rok zase obrazí. Zbavit se břečtenou, aby vám nepoškozoval kůru a nedával tam prostor dřevokazným houbám. Takže tohle je větev jabloňová, úplně obyčejná. Pokud vás moje videa baví, dejte sledovat tenhle kanál a pokud vás hodně baví, přijďte do podzimního klubu. Více informací na webu hodinový-sadař.cz. Užijte si podzim. Ovocnářský podzim. Naschranou.